Deník Moje noviny. Skutečně bylo nutné ukázat živlu zemi lidem, že si Bára zaslouží další existenci a že se prostě nesmíříme s tím, že přišla větrná smršť a strhla ji. A je bezvadný v Čechách zažít lidi, kteří mají odvahu. Politiky, místní politiky, kteří se za to postaví. Lidi, kteří řeknou ano, dáme znova peníze a kteří i po takovýhle věci neztratí důvěru. A bylo to těžké, protože tato Bára už umí zdolávat vítr, který je několikanásobně silnější, říkám rychlejší, ale silnější ve svých důsledcích, než norma předpisuje. Tohle je najednou z Báry jedna, která byla, řekněme, sprinterka nebo skokanka do výšky. To je možná to správné slovo. Teď jsme udělali vrhačkou štěpu. Silnou ženu. Deník Moje noviny.